Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, a vítám vás u dalšího dílu ze série Herní ukázky a zároveň u druhého dílu ze hry Black Hole. Nečekaně mě ta hra strašně moc bavila a bavila hlavně i vás, protože ten minulý díl měl přes 4000 lajků, takže za to vám strašně moc děkuju a proto jsem se rozhodl, že ještě dáme jeden let's play z této hry. Uvidím, jak moc na tom s lajkama bude, pravděpodobně už další nenatočím, protože mám do herních ukázek už připravenou další hru, takže pravděpodobně už jiný nenatočím, ale kdyby tam bylo nějak hodně lajků, tak se k té hře třeba ještě vrátíme a ještě nějaké jeden, dva díly třeba z ní natočíme, když budete chtít. Nicméně, já už to nebudu zdržovat, jdem na to, téměř libovolná klávesnice, pokračovat a jdem tam, kde jsme minule skončili. Jinak, opět jsem neviděl žádný let's play, nic, ono ani... Cítím elektromagnetické pole, to musí být část naší černé skřínky z daty. Pojďme ji najít. Už tu vidím tu černou skřínku. No, tady už jsme byli. A ono vlastně nikdo ani nevydal ještě v tuhle tu dobu, kdy já točím v Čechách jakoby druhý díl, takže enter aktivuj. Aha. Zemřeš. Proč se to jmenuje Zemřeš? To se mě nelíbí. Počkej. Tak. Tak pojď, Pedrouši. To dáme. No, co ti chci teď říct, bude hodně těžké. Lepší, když si na to sedneš. OK, sedím. Aha. Nemáš si na co sednout. No, a sedím už. Teď zemřeš. Ha. Tak nakonec to tak těžké nebylo. Cs, prosím tě, to bych se na to podíval. Ale tady tu berem. To je easy. Kecá, holčička, no jasně, tady tu berem. Tak, tamhle, hele. Aha, tak počkej, skočíme sem dolů. Tady. Jo, jasně, už jsem to pochopil. Aha. Jo. Tak fajn, no. Tak jo. Vidíš? Zemřel jsi. Ale to nevadí. Jak vidíš, dokážu tě ochránit otiskem paměti díky modifikátoru černé díry, který ovládám. A protože nemám regulační protokoly, mohu si dovolit říci, hustý, co? Hustý, no, hustý. Takže my dva jsme v bezpečí. OK. Pravdě, ale posádka Endery takovou možnost nemá. Pokud přežili, jsou ve velkém nebezpečí. Jo. Tak fajn, zkusíme to ještě jedno. Úroveň splněna. A tam nemůžu skočit tady. Hele, tady tu můžu vzít. Tady zpátky, aha, tady neskočím zpátky. A tady už jsem v loji. Tady sice mám 4, ale už se nedostanu zpátky, to není dobrý. Dobře. Tady to teď takhle vemu. Takhle ji nevemu. Ty kráse, už to začíná být docela složitý. Tady to, no to jsem v loji. Tady už se nedostanu nějak pryč. Tak ne, tak takhle to nepůjde. Tak já to ne... Tam nevyskočím. Jo, tak teď jsem to otočil. Tak to je zase v hajzlu. Já to nesmím otáčet, tu gravitaci. Počkej. Počkej, nějakou radu pro mě to nemá. Nemá to pro mě nějakou radu. Dobře. No jakmile skočím tady na to, tak podle mě se... Dostanu se takhle zpátky? Tak se nedostanu zpátky, jo. Prostě za žádnou cenu už se, jakmile se otočím tady na tu stranu, tak se nedostanu zpátky. Což znamená tady ty, podle mě já vůbec nesmím... Zkus tu kravit... No jasně. Vy to nevidíte, ale za mojí kamerou bylo zkus tu gravitaci chvíli neotáčet. OK. Takže počkej, a jak to tady je potom dole? Jak to tady je? Jak se podívám dolů? Je, počkej, jak se podívám dolů? Ne. Můžu se nějak podívat dolů? Ne. Hele. Tady. Aha, ale tam já neskočím. Tak to zkusíme na tuhle tu stranu. Tak to. A co teď? Já se chci podívat dolů. Počkej, já se musím podívat na ovládání. Počkej. Nastavení ovládání. Display, grafika, hra. Styl hraní, jazyk hry, to nechci. Ovládání, proč mi nejde nastavit ovládání? No nic, tak na to prdíme teďkon. Jo, ale tady k tomu se nedostanu. A tady na ten skočím. Hele, skočím. A zpátky. Ne! Aj, ale dobře, ale jak se jmu tady ten, počkej. Tady teda skočím sem, to víme.
Jak vezmu tenhle ten frajer? Tady já půjdu zpátky, neotáče. Tady když půjdu zpátky, tady ten vzít můžu, ne? Můžu ho vzít nebo ne? Tak. Jo, takhle, hele, hustě. Takhle. A jak vezmu tamten? Skočím tam. Pojď! Pojď! No OK, ale počkej, ne. Uf, dobrý. Hele, máme tři a já tam takhle ale neskočím. A takhle kdybych byl. Ty kráso. No tady ty tři určitě nesmím zapínat, hele. Tak to musí nějaký fígl. To musí nějaký fígl tady s tím. Ne. Kdybych byl takhle, počkej, podle mě bude fígl tady v tom, pro jak to je tamhle toto, tady jak to je takhle udělaný do toho L-ka, jo. Podle mě to musím udělat nějak takto, ne! Jsem v loji, nejsem v loji. Tak pojď, Pedro, znova. Tady. Takhle, pojď sem. Sem, a teď podle mě sem, jo. A teď takhle. Já tam, ne. Já tam, ale když tam spadnu, co se stane? Hele, můžu to vzít? Nice, hezky. Čus, 1.43, no dobře, no, tak to nebylo zase tak rychlý, no. OK, tak fajn, jdem dál. Náš původní plán zahrnoval jen opravu lodi, ale měli bychom ho aktualizovat. Začneme také pátrat po signálu posádky, co říkáš? Vím, že je to pro tebe těžké. Strašně. Být najednou hrdinou, obvykle děláš kávu, ale soustřiď se, věřím ti. Okej, dík. Tak jo, pravděpodobně musíme jít tady někam nahoru, zpátky asi ne. Takhle, a co tady? No, tak když to tady je. Jo, jasně. Hele, tahle je pětka, malý pramen, tak jdem na další. Ty kráso, ale to bylo docela... Našli jsme vodu. Hustě. Tak nakonec neumřeš žízní. Ale ne, tohle je špatné. Ta voda není pitná. Takže stav zůstává. Dřív nebo později umřeš žízní. Super, dík. Ale tále dole byl nějaký. A zabije mě ta voda? Ale nezabije. A můžu se potopit? Mezerník? Plavat můžu, to je super. Ale nemůžu nic v té vodě. A můžu aspoň tady vylíst, jo. No tak sakra, ale co teď? Počkej. Hele, a mohl bych vyplát takhle nahoru tam k tomu? Ne, tak to nemůžu. Fú, to zas bude. Ne. To počkej, to by možná šlo, jsem se potopil. Pojď a pojď, Pedro. Ne, vedle. Ještě jednou, pojď. Ne, ty krása, tak to nevím, co udělám. A co pa tamhle doskočí? A co tahle nahoře? Ty krása, jak to vemu tam nahoře? Počkej, takhle. Ne, tebe nechci spustit. Takhle. Hele, tak to jsem vzal dobře. A tady to můžu vzít, nemůžu to vzít. Fajn, otočíme to takhle. Počkej, a podle mě. Ne, ale to půjde. A co pa tamhle, doskočím tam. No. Nedoskočím. Ještě to zkusím jednou. To jinak nemůže jít, ale... A, hezky, já jsem se odrazil ode dna. A pojď ještě, pojď. Jo, nice, máme to. Další úroveň, malý pramen, výsledky, 3 ze 3, nový rekord, no tak jasně, no, když soupeři jenom sám s sebou, tak... Teď mě napadlo, že musím také vyloučit teorii o tom, že jen spíme a zdá se nám to, ale popravdě nevím jak. Těžko tě štípnu, abych teorii otestovala, musíme na to někoho sehnat. Mhm, a koho jako? Dobrý pohyb je také slézání se zjištěním pozdě. Skvělá věc, jak zpomalit pád. Sice tě mohu zachránit a přemístit před smrtí,
ale i tak budu ráda, když se naučíš zacházet z prostředí. Neboj se zkoumat další možnosti pohybu. Pokud někam nejde vylézt, nebo se to zdá nereálné, hledej gravitační plošiny. Prostě najdi řešení. Je to jako okay. Hádanka. OK. Jasně, no, takže tady to. Tak fajn, tady teda nemám umírat, že jo? Nebudu umírat. Uchopil jsem. Hop. Padá, tada, tip, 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 tip. Ze všech stran? Jdem, to dáme, v klidu. Skvěle, daří se. Tohle je šachmat. Promiň, trochu jsem se zapomněla. Nemyslel jsi, doufám, že mluvím k tobě, že ne? Já ty tady hraji sama se sebou lodní bitvy. Ne, tohle mě zabije. Hele, proč mě to nezabíjí? Jo, dobře, zabíjí. No, počkej moment. Takhle. Tady. Mám spousty virtuálních kamarádů, abys věděl. Máš taky nějaké kamarády? Jo, jo, počkej, teď se soustředím, holka. Ty kráso! Ty kráso, tak počkej, hele, zkusíme to otočit takhle. Jo, tak to nebylo dobrý. Aha, to je vtipný, já na to můžu běhat takhle do kolečka. Jo, jede, počkej. Ne, to bylo moc rychle na to. Takhle, ne. Počkej, hele. Takhle bych mohl, ne? Když už to mám takhle. Opatrně, jenom malinko. Jasně, čím víc mačknu, tím víc vyskočí, to je dobrý. Se bojím skočit víc tak takhle. Skočím zpátky, doufám. Krásně. Dobře. Hele, tady bych mohl skočit, ne. Ne. Ty kráso. Tak jo, tak pojď. Ne. No dobře, hele, jdeme pro tebe, kámo, tebe, ježiš, já jsem, ale dobře, a tak tohle to teďkon si dělám sám, no, hele, fajn, jeden máme, tak, dáme nějaký další, co pa tebe, pojď, krásně, tak, dáme nějaký jiný, jo, tenhle, tak jdem, ty jo, tak teď se tam málem zahučil zase, ježišmarja. Hezky. No, pokud nějaké kamarády máš, tak jim musíš lézt pěkně na nervy. Proč? A proč jako? Co jsem proved? Dobře. Jasně, a teď musím tady. Ne, tady. Takhle, ne, takhle. Jedu dobře. Dobře, tak ale teď už. Teď už, Pedro, pojď, tady ta je blbá. Tady tu dáme. A ostatní už bych měl tak nějak dát. Tak, tady tu dáme další. Tady ta je easy. Tak, ty dáme. Jo, tu už máme, tak dáme jinou. Dáme tamhle tu nahoře, jasně. Ne! Takhle. Ježiš, já jsem takový. Tak dobře. Pedro, pojď. Jdem. Mám takový pocit, že tohle je úděl té hry. Jsem docela rád, že z toho netočím sérii, protože bych si mohl taky vyškubat i ty zbylý tři vlasy, které mám na hlavě teda. Tak, super, takhle, Pedro, soustřeď se. Ne, soustřeď se nahoru. Tak, sebrat, jít zpátky, nezahynout. Bídnou smrtí. Teď vezmeme tuhle, ta je easy. Tak, a pak už jenom tu poslední. A na tu potřebu tebe. Takhle, nebo tebe. Tohle je tebe. Takhle. Tak Pedro, nezhyň. Pojď to dáš, pojď. Dobrá práce. No. Teď jenom nezhynou. Pojď. Krásně. Tak, otočit. Ne! Pomoc. Bojím. Tak. Nice. Ty kráso. Ty kráso, to je těžký. Ty vole, sorry za ten výraz, ale teď jsem se teda fakt zapotil. Tak kam teď?
Já vůbec nevím, odkud jsme přišli. Tady dolů asi ne. Ale proč je tady tohle? Jo, tady odkud jsme přišli. Ne. Počkej, jsme šli takhle. Tady nahoru. Tam něco? Hele, černá skřínka, ne? Paměťový blok C1, část 1. Vážená komise, máme problém a domnívám se, že velmi závažný. Ano, to tedy máme. Pokud jsou vaše výpočty správné, musíme se jich zbavit přesně, jak předpověděla ta vaše... Deuriel. Říká mi Deuriel. Umělá inteligence, která umí předpovídat budoucnost. Pokud jsou ta data správná, čemu se mi nechce ale věřit, v celém vesmíru by natropili ohromné množství škod. S vaším svolením bychom se jich mohli zbavit navždy. Tak vy máte plán? O, ano. Je to zcela bezpečné a nikomu se nic nestane. Musíme to hodně zvážit. Pokud by tahle mise vznikla, musela by být pod kontrolou. Celé národy by se musely spojit a vyřešit to ve společném zájmu. Vezměte si času, kolik potřebujete. Ale 6. června 2121 se to stane. A my musíme být připraveni. Konec záznamu. Hustě. Výborně, dobrý. Už si vzpomínám. Tohle je záznam z doby, kdy ještě žádná mise pro uzavírání černých děr nebyla. Třeba, když toho nalezneme více, odhalí se nám veškerá tajemství. Dobře. Tak tady to vypadá i, že asi dál nemůžu, jasně, jak to jsem viděl dobře. Já se musím vrátit, mám to, musím to tady, jo, tady musím dolů, jasně, tady musím, ne. Fú, dobrý, takhle. A tady půjdeme teďkon dál, tady půjdeme dolů, a našli jsme černou skřínku. Tak, a tady půjdeme sem, ne. Co? Co tady? Tady nějaký, počkej, a co bylo tady, nebylo tady nějaký otáčivý to? Nemám to nějak otočit. Tak to? Když už to tam bylo? Co, kámo? Aha. Tunel nebo propast. Tak jdem. Musím říct, že si vedeš skvěle. Dík. Snad tě rozveselý zvuk, který jsem našla v základních složkách skřekot, mého operačního systému. Jaký zev. Aha, já myslím, že to bude nějaký... Aaaa, všichni tady chcípnem. Úplně tě to odrovnalo, že? Wow, fakt super. Vy lidé jste tak prostá stvoření. Jak vás někdo pochválí, hned se jak je bych cará, ne? Úplně jak mraky. Tak moment, hele. Zásadní pravidlo. Neotáčí gravitaci, dokud to není nezbytně nutné, jo? Si budeme pamatovat. A co dál? Pojďme se vrátit, to vždycky funguje. Tak. Skočím zpátky. Ne, počkej, ale co pak, když tam spadnu? Dobře. Takhle. Teď už se nedostanu zpátky. Jo, tak to nebylo dobrý. Ty krásu, kde jsou? Ale počkej, hele. První uděláme rychlej průzkum. To je easy. Tady jdeme jednu. Skočím tam. Tam neskočím. Jasně, OK, dobře. Rychlej průzkum jsem udělal a vím, že musím jít tady. Že já musím jít sem a tam spadnout. Jo, nějak inteligentně, jasně, mezi to, OK, to si myslím, že je OK. Takhle, pojď. A tu lávu nenávidím, láva v každý hře je na prd. Aha, to mě zabije, jo. Fú, tak to nebude dobrý. Tak to nebude úplně dobrý. No ale já se tam jinak nepodívám. Tyjo, tak to bude těžký. A co pa tady dolů? No, hele. No jo, ale tady se nevyškrábu nikam. Ty brďo, to je těžký teda už tady. Tamhle je jeden, hele. Tady si jedem, jasně, tady bychom to mohli zkusit přeskočit. No a tady jak já se dostanu ven, já to potřebuji na tuhle tu stranu, já to potřebuji takhle. Tam bude nějaký přehazovátko. Já se musím dostat tam dolů. Já už vím. Tady to přehodíme. A pak se tady odpojíme. Jo, tak ne. Ne do té lávy, ne hned do toho prvního, Pedro, do toho druhého. Ne, tak to vůbec ale nejde. Hej, tak ale fuj už. Jako jestli se naštu, tak vezmu jenom tu jednu a půjdu dál. Teď se to povede.
Takhle. Aha, tady. To je ono, Pedro, to je ono. Hele, tady berem jeden. Tady berem, tam nedošahnu. Já tam nedošahnu. Děláte si ze mě srandu. No, takže já musím zpátky. Takhle. Dobře, ale už vím, jak vzít dva. Už vím, jak vzít dva. Teda doufám. Ježišmarja. Ježišmarja, počkej. Tak. Jo, jasně, hele, tady je další. Tak pojď. Pojď takhle. Pojď takhle, Pedrouši. Ne! Tak fajn, asi po 150 pokusech už možná tuším, jak bychom to mohli udělat. Takže, v první řadě. Půjdeme vzít tady ten, jo. Ten můžeme vzít, ten už umíme. Tak pojď zpátky, Pedro. Tak. Teď se vrátíme zpátky, skočíme sem dolů a skočíme tady na ten. Tady, aby jsme se nezabili, tak pomalu šipkou dolů. Z čehož tady už se můžeme tak nějak odpoutat, aby nás to neportovalo tady na tu levou stranu. Tady to přeskočíme, vezmem tebe. A zjistila, že bys za určitých okolností skutečně mohl zachránit celou posádku. Forky, to je jasný, vypadá forky. Vypadá to, že i někdo jako roznašeč kávy by mohl dostat v životě šanci udělat něco mimořádného. Tak jo. Tak, teď pojďme zpátky, teď jsme to otočili. A teď to musíme stop. A teď už je ta chvíle, kdy už jako nevím jak dál, jo? Kdy už jenom tak jako hádám. Takže tady to takhle přeskočím. Tady teďka bych úplně nemusel umřít. Máš pravdu. Raději to přepočítám. No hele, pojďme to rovnou tady vyzkoušet. Tamto ostatní už relativně máme najetý, jo. Proč, prosím tě? OK, fajn, už na to nemám nervy, takže sebereme jenom tři, pravděpodobně tři, a necháme tady tu úroveň být, protože vůbec za boha nevím, jak bych sebral tamto. Takže tady vezmeme první tuhle, to je OK, to máme najetý, jo. Tady já to ještě zkusím teda přeskočit, jako jenom tak. Zkus, já nevím, promýšlet ty skoky, ano? Dobře, tak dobře, ne, nebudem se pokoušet o žádný tady čachry, jdeme zpátky. Tak, jdeme sem, teď to otočíme. Půjdeme sem, teď tady musím hodně opatrně. Dobře. Tak a já se nedokážu dostat pro tamhle ten nahoru. Prostě nedokážu. Tady ten vemu, tamhle ten ještě taky dokážu vzít. Už jsme si ukazovali. Hele, nech si ty keci, ale. Jako, no, nech si ty keci už. Tak. Tady přestávají všechna sranda, tady už přestává všechna legrace. Tak pojď zpátky, tenhle ten je nejtěžší, tak pojď, Pedro. Ne! Já tu hru nenávidím, já tu hru hraju 5 minut a nenávidím ji, tak. Pojď, tady, tento, pojď, no, nice. Neumři, dobrý, tak zpátky, výborně, jdeme pro ten druhej. Neumři, Pedro, ono a zpátky, jo! Pojď ještě, tady, tak, teď jdem sem, teď to vezmeme tady, to už známe, šipku, ne, tady už se pustím, super, vezmeme tenhle, no a teď mi řekněte, jak mám vzít tady ten, to nejde vzít, že jo, to bych musel být takhle, počkej, no to neudělám, že jo, jak to udělám takhle? To nejde udělat, ne? Nebo musím jít z druhé strany, tam nevyskáču ani z druhé strany. Nevím, prostě. Nevím, už se nechci nad tím, když mi to je líto, ale... Tady dolů, když bych... Ne, nic, žádný takový, máme tři, já to beru. Jo, aha, mě to nesplní úroveň, jo. Nebo jo? Splní mi to úroveň? Jo, ne? Žádný časový rekord. Mě to nesplní tu úroveň. Našla jsem jakýsi signál. Volání o pomoc. Poslouchej. Toto je nouzové volání o pomoc astronauta Selassieho. Naša loď havarovala. Jsou vystaveny radiaci a neznámému území. Pokud má někdo počuje, pomožte mi. Jsou v nějaké jaskyni. Jsem v nějaké jaskyni. To nám teda pomohlo. Kdyby řekl, že je na souřadnici AB34 6BQO9, udělal by lépe. Amatér.
OK. Každopádně, já už to pro dnešek ukončím, děkuju vám moc za zhlédnutí, doufám, že jste se bavili, já jsem se docela bavil, nicméně už to je poměrně hodně těžký a nejsem si úplně jistý, že bych to i zvládnul dohrát, takže jsem rád, že to byly jenom herní ukázky, děkuju vám moc ještě jednou, mějte se fajn a já se budu těšit u nějakého příštího dílu ze série herní ukázky, příště bude určitě jiná hra, takže se máte na co těšit, ahoj.